zdravím všechny u tohoto povídacího videa a dnes bych chtěla mluvit o tom, jak probíhala adopce Codyho. Před pár dny, konkrétně 10. března, to byly totiž již přesně 2 roky od toho, co jsme si Codyho přivezli domů, což mě též inspirovalo k natočení tohoto videa. A jestliže tu někdo o pořízení psa přemýšlí a rozhoduje se, zda si ho adoptovat z útulku nebo spíše od někud jinud, popřípadě jak taková adopce probíhá, tak by vám tohle video mohlo pomoct. Protože jsme si Codyho brali z útulku a několik lidí se mě už ptalo, podle čeho jsme vybírali psa, odkud ho máme a tak podobně, proto bych zde právě téma adopce rozebrala a chtěla bych zmínit i nějaké naše zkušenosti a tipy, které by mohly pomoct i vám. Už delší dobu jsme přemýšleli, zda bychom si nepořídili psa. Přemýšleli jsme o tom celá rodina, jak by to bylo s výlety, hlídáním, dovolenými k moři a zda je to vůbec dobrý nápad. Nikdy předtím jsme psa neměli, tudíž jsme o tom všem uvažovali ještě o to víc. Ale nakonec jsme se rozhodli, že to asi není úplně špatný nápad a začali jsme se rozhodovat mezi konkrétními plemeny. Jenomže jsme měli každý úplně jinou představu a nakonec jsme se shodli, že žádné plemeno nechceme. Že radši upřednostníme staršího psa před úplným štěnětem a jestliže si psa adoptujeme, uděláme i dobrý skutek. Tím pádem jsme zvolili možnost adopce a postupně začali hledat. Soustředili jsme se hlavně na povahu, než na to, jak bude vypadat. Chtěli jsme, aby úplně zapadl do naší rodiny a opravdu k nám seděl. Stěžení pro nás bylo, aby například neměl problém s kočkama a s ostatními zvířaty, která máme doma, nebo aby byl vhodný pro začátečníky. A protože to byl náš pes, rodinný a ne pouze můj, tak se taky musel líbit všem, což úplně jednoduchý nebylo. A co se mi taky osvědčilo, a ráda bych to zde zmínila, je stránka PesWeb. Sami jsme ji poměrně často používali a hledání nám dost usnadnila. Obsahuje inzeráty psů z útulků, dočasek, azylů a má i několik funkcí, které vám ukážou i pouze psi z vašeho okolí nebo vámi preferovanou velikost psa. Myslím, že stojí za vaši pozornost. Osvědčilo se mi samotné útulky také sledovat na sociálních sítích, protože některé z nich jsou tam aktivní a mohou tam sdílet fotky pejsku i předtím, než je oficiálně zainzerují, což byl právě náš případ. Na Codyho jsme de facto narazili úplnou náhodou, a to proto, že jsem útulek, ve kterém byl, sledovala na Instagramu. A protože se nám Cody i útulek zalíbil, napsali jsme jim e-mail. V mailu jsme uvedli něco o nás, kde bydlíme, že máme i další zvířata, že to bude náš první pejsek. A oni se pak ještě doptávali na další otázky, typu jaký máme plot, čím bychom chtěli krmit, kde by byl v případě naší nepřítomnosti, zda jsme připraveni na loužičky, štěkání, ničení věcí a tak podobně. Na všechny otázky je opravdu vhodné upřímně odpovědět, aby byly spokojené všechny strany. Řekla bych, že díky těmto otázkám se i vy sami ujistíte, že jste opravdu připraveni na to mít psa a je to tak užitečné i pro vás. Nicméně domluva s nimi byla rychlá a bezproblémová, odpověděli nám vlastně hned 2. den a informovali nás o všem, co nás zajímalo. Asi za 3 dny jsme se do útulku na Codyho jeli podívat s tím, že pokud vše proběhne bez problémů, tak si ho hned můžeme odvést domů. Tohle tedy nebývá u všech psů a v některých případech je opravdu nutné útulek navštívit víckrát, aby si na vás pejsek zvyknul. Ale protože s Codym žádný problém nebyl a líbil se nám, tak i ten den s námi odjel domů. V útulku jsme si ho vzali na procházku a potom se vyřešili všechny formality. Dostali jsme Codyho pas, protože byl převezen ze Slovenska, granule, na který byl zvyklý, podepsali jsme adopční smlouvu a zaplatili adopční poplatek. Tohle má každý útulek trochu jinak, co se týče obsahu smlouvy i adopčního poplatku. Adopční poplatek, který jsme za Codyho dávali, byl 2300 korun, což je částka zcela minimální, když vezmeme v potaz, že je to částka za kastraci a obecně za veškerou péči
ale hlavně jde tato částka na provoz útulku a ne pouze jednomu člověku, který si za to koupí něco na sebe. V adopční smlouvě většinou bývá i to, že musíte psa nebo fenu nechat vykastrovat do určitého termínu, pokud si tedy psa přebíráte nevykastrovaného, což náš případ ale nebyl. Ale tohle všechno se dozvíte ve vašem útulku, bývá to hodně individuální. S útulkem u Šmudliny obecně máme dobré zkušenosti a určitě ho můžu doporučit. Když jsme potom měli nějaký problém, tak nám hned poradili a celkově se mi jejich přístup moc líbí. Kromě adopce psa nebo kočky do tohoto útulku můžete pejsky přijít i vyvenčit nebo je podpořit jiným způsobem. Teď zrovna útulek budou rozšiřovat a vybírali se na to i peníze, takže pokud máte zájem jim finančně přispět, 100% to ocení. A když jsme si Codyho přivezli domů, nebudu vám lhát, ale ze začátku to úplně jednoduché nebylo. Na kočky štěkal, ty se ho báli, tahal na vodítku, když byl poprvé sám doma, tak několik věcí rozkousal, na psi štěkal jako blázen, když se bál, tak se strachy pomočoval, ale tohle všechno jsme už překonali. A nikdo z nás vůbec nelituje, že jsme si ho adoptovali. A proč si adoptovat pejska z útulku? Uděláte dobrý skutek a zachráníte hned dva psí životy. Jeden tomu vašemu a pro druhého psa se v útulku uvolní místo a dostane tak díky vám také šanci najít nový domov. Cody je skvělý psí parťák a rozhodně to nebyl poslední pes, ne-li zvíře, kterého si z útulku beru. Nicméně je opravdu důležité si vybrat útulek, který vám bude sympatický. Je nutné, abyste s útulkem, který podpoříte adopcí psa, byli spokojení. A pokud se nerozhodnete pro útulek, jsou i další možnosti, jako jsou dočasné péče nebo i různé azyly. Což mě přivádí na knížku z deníku dočaskářky, kterou jsem četla předtím, než jsme si Codyho pořídili. A opravdu se mi líbila. Je to zase z jiného úhlu pohledu a je tam opravdu vidět, že to není pouze omazlení. Takže pokud vás zaujala, doporučuji přečíst. A nakonec mám pro vás pár doporučení, co nedělat, když si pořídíte psa. Jsou to tipy, které jsme v útulku dostali my. Pokud si psa z útulku adoptujete, rozhodně ho ze začátku nechte v klidu a nepořádejte žádné rodinné oslavy ani nic podobného. Také psa nepouštějte z vodítka, dokud nebude mít dostačující přivolačku. Někteří lidé psa pustí hned ten první den a pak se pes zaběhne. Doporučuji pak také co nejdříve registrovat čip, aby se vám právě v případě zaběhnutí vrátil. Tak to by bylo celé video. Doufám, že se vám líbilo a hlavně, že vám pomohlo. Do komentářů mi určitě napište, jestli také máte psa z útulku, nebo jestli si psa z útulku chcete pořídit. Budu moc ráda za jakýkoliv like, sdílení, komentář nebo odběr. A zase u dalšího videa. Ahoj!